Technologie Donnelly představuje jednoduchý a přitom efektivní způsob zřízení kolejového roštu. Využívá mechanizovanou montáž v ose, přičemž rozvoz pražců zajišťují portálové jeřáby PTH 350 propojené závěsnou traverzou, pohybující se po pomocné kolejnicové drážce. Pro zřízení pomocné drážky se používají nové kolejnice, které jsou následně použity pro montáž kolejového roštu. Ty se složí na začátku úseku do osy koleje, například s využitím pojízdné rampy PORA 3500. Kolejnice se vyvezou na předem připravenou štěrkovou pláň soupravou upraveného zařízení na přepravu kolejnic ZPK 56, známého jako Mamatěj. Tato úprava spočívá v doplnění zařízení o bantamová kola, která umožňují jízdu jak po koleji, tak i po štěrkové pláni. Přechod mezi kolejí a štěrkovou plání je řešen nájezdovou rampou. Na dvoukolejných tratích nebo v železničních stanicích lze kolejnice předem složit do sousední koleje a z ní potom přemístit na štěrkovou pláň. Na tratích jednokolejných představuje dvoucestná verze vozíků Mamatěj optimální způsob rozvozu kolejnic, a to nejenom pro technologii Donnelly. Pohyb soupravy zajišťuje dvoucestný bagr. Najednou je možné přepravovat až 4 kolejnice, které se postupně rozvážejí a ve dvojicích se skládají přibližně do osy budoucí koleje. Za jednu pracovní směnu je možné tímto způsobem vyvést kolejnice pro zřízení pomocné drážky v délce odpovídající dennímu výkonu montáže kolejového roštu technologií Donnelly. Z rozvezených kolejnic se zřídí pomocná drážka rozchodu portálových jeřábů. Kolejnice se vzájemně sestikují a pro zvýšení stability se podloží žebrovými podkladnicemi. Podle potřeby se štěrková pláň upraví do předepsané podoby. Pro odebírání pražců je na konci přilehlé koleje připraven v délce odpovídající počtu přistavovaných vozů s pražci takzvaný předávací úsek, který je tvořen nejčastěji inventárními kolejnicemi napojenými na pomocnou drážku. Na tomto úseku nadjíždějí portálové jeřáby nad vagóny s pražci, které se pomocí řetízkových úponů zavěsí na traverzu. Tento úsek slouží také k nakolejení portálových jeřábů, které jsou přepravovány na vlastním voze. Traverza je přivážena rovněž na vlastním voze, nebo je již položena na vrchní vrstvě pražců. Závěsy umožňují odebírání pražců s žebrovými podkladnicemi i s bezpodkladnicovým upevněním Fosloch. Technologii Donnelly lze využít pro zřízení kolejí s poloměry oblouků od 250 metrů a stoupáním do 40 promile. Pražce se na místo pokládky mohou dopravovat rychlostí až 15 km za hodinu. Zřízení kolejového roštu probíhá od vzdálenějšího konce pokládaného úseku. Na místě pokládky se nejdříve provede zaměření polohy pražců. Z traverzy se odpojí každý druhý pražec a technologická jednotka se zbývajícími se přesune. Rozdělení pražců je garantováno nastavením závěsů, které lze podle potřeby upravovat. V obloucích se poloha pražců upraví ručně. Portálové jeřáby umožňují také směrovou korekci kladených pražců v rozsahu cirka plus minus 200 mm,
což se využívá zejména v případech, kdy přejezdu portálových jeřábů brání překážka. Tou mohou být nástupiště, římsy mostů nebo průjezdný průřez vedlejší koleje. V těchto případech osa pomocné drážky není totožná s osou budoucí koleje. Souprava Donnelly je osvědčenou technologií bez zvláštních nároků na odbornost obsluhy. Zajišťuje požadovanou přesnost a rychlost pokládky pražců a lze ji využít jak pro obnovu stávajících kolejišť, tak i pro výstavbu nových tratí v nejrůznějších podmínkách. Za optimální situace umožňuje zřízení 1200 metrů kolejového roštu za pracovní směnu. V případě potřeby lze portálové jeřáby využít bez traverzy i jako pokladač kolejových polí. Po pokládce pražců je možné zahájit montáž roštu. Pro uložení kolejnic do upevňovadel se používá zařízení pro nasazování kolejnic. Po dokončení montáže lze přistoupit přímo k zaštěrkování, úpravě geometrické polohy koleje a zřízení bezstykové koleje. Společnost GJV Praha používá technologii Donnelly od roku 2004. Za tuto dobu technologie prokázala své výhody na jedno- i dvoukolejných tratích i v železničních stanicích.